Tak, dobrý den. Vítejte na dnešní přednášce k datovým formátům. Dneska bude po delší době něco nového, a to další grafový datový model, formát a dotazovací jazyk nad ním. Vezmeme to trošku zrychleně už, ale nebudeme se tolik dneska bavit o RDF a budeme se bavit o něčem jiným. Tak než se k tomu dostaneme, tak zkusme se ještě trošičku jako oprostit od konkrétní technologie dotazací jazyka a pojďme na tu úroveň datového modelu a vlastně to vezmeme hodně obecně a podíváme se zkrátka na graf jako matematickou strukturu a v kterých případech se hodí pro reprezentaci dat a kdy vlastně ne. My už jsme některé ty případy viděli taky ve vašich semestrákách, že už pracujete s RDF, takže tam jistá grafová struktura, jak si samovolně vzniká, ale pojďme to vzít ještě trošku z jiného úhlu pohledu. Graf teda jako matematická struktura jsou entity nebo nějaký věci, uzly, které jsou každý uzel reprezentuje něco jiného a jsou v nějakém vztahu a ty vztahy jsou různých typů a jsou reprezentovaný tou hranou v tom grafu. Tak to už víme a viděli jsme to i v RDFku. Ale proč vlastně o tom tolik mluvíme, že o těch grafových datových modelech? Ta odpověď na to vlastně má počátek v otázkách obecně o datech. Takže proč vůbec vlastně sbíráme data o čemkoliv v počítačích? No, protože chceme nějak zachytit, co se děje kolem nás. Že? Chceme to nějak zachytit a pak s tím nějak pracovat. Děláme to tak, že teda děláme nějakou reprezentaci toho, co vidíme a nějak to zjednodušíme, aby jsme to mohli uchopit. Takže my uděláme reprezentaci reality, co vidíme a pracujeme s tím. Co se v reálu kolem nás typicky děje, je, že vidíme různé věci, různých typů a ty věci jsou s jinýma věcma v nějakých stazích. Takže vy třeba sedíte na židli, že? Takže máme židli, máme vás a ten vztah, že na ní sedíte, nebo vlastníte nějaký telefon, počítač a tak dále. Takže typicky ta realita kolem nás jsou věci, které mají vztah k nějakým jiným věcem. No a proto vlastně ta grafová datová struktura nebo ten datový model je takový nejpřirozenější z hlediska toho, že vlastně co nejpřirozeněji se snažíme zachytit to, co vidíme kolem sebe. No a z toho plyne, že právě grafový datový model je vhodný pro reprezentaci celé řady různých věcí. Příklad. Infrastruktura dopravní. Tady zrovna máme na obrázku Královec. Proč zrovna Královec? Není to proto, že v nedávné době se stal docela populárním u nás v Čechách, ale je to proto, že v 18. století tam žil pan Euler. A toho určitě znáte. No a on tam řešil problém, že tady jsou takhle ostrovy a mezi těmi ostrovy a tou pevninou je tadyhle takhle 7 mostů. A on řešil, jestli může těch 7 mostů projít tak, aby prostě každý most přešel právě jednou. No a zjistil, že to nejde a položil vlastně základy teorie grafů. No a od toho se odvíjí vlastně to, o čem se tady bavíme v podstatě půlku semestru. Další taková přirozená reprezentace třeba molekuly, že máte atomy a ty atomy se mezi sebou nějak vážou, takže můžete mít uzly v grafu reprezentující atomy a ty vazby v grafu jsou vazby mezi atomy. Ale může to být cokoliv jiného. Třeba můžeme reprezentovat části internetu a to nějaké velice různé části. Například můžeme říct, že ty hrany jsou kabely, že jo, a ty uzly jsou nějaké velké servery, které fungují na infrastruktura internetu. Může to být o úroveň výš, takže můžeme mít opravdu servery a jejich spojení nebo jejich klienty a jak spolu komunikují. Může to být webová stránka a odkazuje se na jinou webovou stránku a zase máme uzly v grafu ty stránky a ty hrany jsou ty odkazy mezi těmi stránkami. Ale to není všechno, že jo? Můžeme mít sociální sítě, kde ty uzly v grafu jsou lidi a ty hrany v grafu jsou kdo se kdo s kým zná. Nebo třeba to může být firmy a kudy tečou nějaký peníze. Nebo to může být třeba zdroje, jaký těm zdrojům má kdo přístupový oprávnění a podobně. Takže těch vlastně struktur, které se dají přirozeně vyjádřit jako graf, je celá škála. No a
To, co se často řeší, je, že jsou s náma už hodně dlouho relační databáze. A proč teda na všechno nepoužíváme relační databáze? No a ten důvod může být vidět třeba tady. Relační databáze jsou typicky optimalizované pro nějaký účel. Třeba, aby se příliš nereplikovaly nebo neduplikovaly stejný data, takže se to dělí na různé tabulky, které jsou normalizované a podobně. No a z toho potom vzniká třeba takováhle situace, kde vlastně my chceme říct, že John si koupil nějaký kafe. Jednoduchou věc, že? Takže máme grafují reprezentaci Johna a to kafe a říkáme, že si ho koupil, ale když to sami chceme reprezentovat v relační databázi, tak budeme mít tabulku zákazníků, tabulku nápojů, tabulku akcí a tabulku vztahů, která to celý dává dohromady. A to, že John si koupil kafe, tak vyplývá z toho, že tady zákazník 42 je John, koupil si nápoj číslo 13, což je tady V60, a to, že si to koupil je daný tou akcí číslo 7, což je nákup. Takže ten relační model je od té reality, kterou vidíme kolem nás, velice vzdálen díky různým těm optimalizacím a podobně. No a proto se nám v tom relačním světě o těch datech přemýšlí trošku hůř, než když jsou přirozeně reprezentovaný jako graf. Teď jsem zmínil spoustu příkladů toho, kdy grafová datová struktura se hodí na nějaký problém. Ale samozřejmě nehodí se úplně na všechno. Jakmile máme data, které se krásně hodí do velké relační tabulky a chceme na tu tabulku dělat nějaké výpočty, jako třeba různý průměry a maxima, minima a nějaké reporty a podobně, tak tam naopak ta grafová struktura se nehodí a spíš si vystačíme s tou relační databází. Čili rozhodně to není tak, že graf se hodí na všechno. Je pravda, že v grafu zaznamenáte všechno, ale ne na všechno se hodí jakoby jako ta nejoptimálnější metoda. No ale tady teda vidíme příklad toho, kdy se graf nehodí. Pojďme se ale podívat ještě na nějaký konkrétnější případy, kdy se graf hodí. Například pokud, a teďka ta poučka je taková, pokud ty spojení těch jednotlivých entit jsou stejně důležitý nebo dokonce důležitější než ty samotné entity. Třeba tady máme vazby různých druhů. Všechno se to týká kafe. No a vidíme tady, že tady máme nějaký producenty kafe a nějaký pěstitele, ty jsou v nějaký zemi, jsou součást nebo jsou certifikovaný nějakou aliancí a teďka to kafe, který tady vyprodukuje, tak mají v nějaký kavárně a tu kavárnu navštěvují hosté, ty hosté pracují jako nějaký role. Že? A teď takovýhle docela složitý graf máme. No a my bychom chtěli vědět například, co se stane, když tadyhle v Kolumbii zavládne sucho, přestane tam být kafe. Tak který profese tím budou zasažený? No a tím musíme projít ten graf. Že? Potřebujeme zjistit, kdo vyrábí kafe, který je z Kolumbie, kdo to potom praží, do kterých kaváren dodává, kdo do těch kaváren chodí a jakých profesí ty lidi jsou. A když tohle to všechno víme, tak jsme schopni říct, že když v Kolumbii bude sucho, tak ajťáci a účetní budou mít o kafe méně třeba, nebo něco takového. Čili to propojení tady je rozhodně důležitější než ty konkrétní instance. Když bychom to srovnávali pořád s tím světem relačních databází, tak taky existuje taková velice zjednodušená poučka, že jakmile píšete často SQL dotazy, kde máte pět a více joinů, tak už byste měli jaksi přemýšlet o tom, jestli náhodou neřešíte nějaký grafový problém. Ale není to jenom tenhle ten typ problém, máme další typ problém. Například různé hierarchie, kde máme třeba rodiny, anebo tady máme manažery, jak se různě v různých firmách navzájem manažujou. No a my teďka nevíme, třeba jak hluboký ten strom je. A z hlediska databází relačních, to vlastně všechno tady jsou lidi, kteří mají vazbu, že jsou manažovaný někým a to je vazba vlastně na tu samou tabulku, zase lidi. Takže proto tohle to vlastně ukazuje nějaký self-join. A teďka, vy, abyste zodpověděli třeba, kdo všechno manažuje Jima, tak potřebujete tady tu tabulku v relačním modelu, že ho joinovat hodněkrát samu na sebe. No a zase to ukazuje, že tady možná je nějaký grafový problém a možná by se lépe hodila třeba grafová databáze na řešení tohle z toho problému. A další typ problému, na který se grafový datový model hodí, tak je, pokud potřebujete ten graf procházet do hloubky a nevíte předem, jak hluboko vlastně potřebujete jít. Jestli potřebujete jít prostě do hloubky 20 nebo 40 nebo třeba 100,
Potom vám pomůžou grafové algoritmy, ale kdybyste měli takový problém reprezentovat třeba v SQL dotazu, tak to bude docela náročná věc. Třeba tadyhle máme dodavatelský řetězec, takže máme nějaký zlatý důl, který nakupuje telefony pro své horníky a prodává zlato. No a to zlato zase kupuje výrobce elektroniky a prodává procesory a procesory nakupuje výrobce telefonů a ten prodává telefony. No a ty telefony kupují ty horníci, kteří těžejí to zlato. No a teďka, co se stane, že ho potřebujeme vědět, když zkrachuje tady výrobce elektroniky. Tak jasně, od toho zlatého dolu nebude mít kdo kupovat to zlato, ale ono to bude mít hlubší dopad, že jo? Protože když zkrachujete výrobce elektroniky, tak nebudou procesory, když nebudou procesory, tak nebudou telefony. A když nebudou telefony, tak dělníci tady nemůžou telefonovat, takže na ten zlatý důl to dopadne jakoby z obou stran. Takže další takový grafový problém, kdy vlastně nevíte ty cesty tím grafem a nevíte, jak jsou dlouhý, nevíte, jak daleko máte jít, ale potřebujete stejně zodpovědět a takovýhle dotazy. No a tak ještě další klasický problém, když máte třeba tady MHD a potřebujete řešit věci, jako co je nejkratší cesta, jo, klasický grafový problém, takže jaká je nejkratší cesta z Můstku na Florence, je to tady přes muzeum, přes náměstí Republiky nebo tramvají, kolik je třeba alternativních cest mezi dvěma uzly toho grafu a podobně. A tyhle všechny algoritmy, co znáte z teorie grafů, tak právě můžou být řešením nějakého grafového problému, pro který právě se bude hodit ten dnešní grafový datový model, o kterém si budeme povídat. A tím modelem je labeled property graph. A když říkám, že to je grafový datový model, tak my už jeden grafový datový model známe, a to je Resource Description Framework, RDF. Ale tam ty nástroje, které máme pro to, aby jsme data reprezentovali jako graf, tak jsou trošičku jiný. Tam jsme měli uzly, kterým se říkalo věci, a ty věci byly identifikované pomocí IRI. Pak jsme měli hrany, které se taky identifikovaly pomocí IRI. No a pak, když jsme chtěli třeba nějakou hodnotu typu jméno, číslo, datum a podobně, tak to byl vlastně speciální vrchol toho grafu, tomu se říkalo literál, a ten mohl být zase nějakou hranou připojený nějaké věci k nějakému uzlu toho RDF grafu. Ten labeled property graph vypadá trošičku jinak. A je to pořád graf, to je pravda. Ale tohle je vlastně krátký citát zaměstnance tady výrobce databáze Neo4j, se kterou se seznámíme. Tak ten grafový model v tom labeled property grafu pro RDF to funguje ne tak úplně, ale taky trochu, tak ten citát zní, že zkrátka model, který si nějaký businessman nakreslí na tabuli, na nějaký flipchart, když vysvětluje nějaký problém někomu, že jo, takže tam dělá krabičky nebo prostě kolečka, teď ten se baví s tamtím, ten se baví s tamtím a tak dále, tak tenhle ten model, který bude nakreslený na tom flipchartu, tak vlastně odpovídá tomu modelu rovnou fyzickému, takže odpovídá i tomu, jak ta databáze budoucí, která bude implementovat ten datový model, tak jak fyzicky ukládá ty data, že je bude ukládat úplně stejně. To je vlastnost tady té grafové databáze. No a pojďme se teda podívat na to, co nebo jaké části ten labeled property graph má a co nám to umožňuje, jakým způsobem reprezentovat. Když začnu takhle jednoduše, takže mám dva lidi, mám Jamese, mám Johna a jsme tady v doméně sociálních sítí, takže James followuje Johna, tak tady si furt dokážeme představit, že to bude reprezentovaný třeba v RDFku, že James bude mít nějaký IRI, Follows bude mít nějaký IRI, John bude mít nějaký IRI a je to to, co známe. Ale tady to bude trošku jinak. Budeme mít uzly v tom grafu, to budou ti lidé, to bude stejný. A budeme mít hranu, která je orientovaná, taky stejný, a ta hrana bude mít jméno. To, co je jiný oproti RDFku, je to, že ty vrcholy a ty hrany nejsou identifikovány pomocí IRI. Hrany mají jméno a vrcholy, co mají, tomu se za chvilku dostaneme. Zatím jenom budeme říkat, máme vrcholy, ty nám reprezentují věci a máme hrany. Ty hrany jsou orientované, takže může být hrana, že John followuje Jamesa a obráceně. Můžeme mít, je to multigraf, takže můžeme mít hrany různých typů, které propojou stejný uzly. To všechno pořád platí. Ale první jiná věc, kterou neznáme, je to, že ty vrcholy
můžou mít u sebe ještě seznam hodnot. Je to opravdu seznam jakoby key value hodnot, takže tady třeba máme dvě hodnoty. Máme jméno James a věk 32 jako vlastnosti tady týhle z toho vrcholu. No a u Johna máme, že máme jméno John, věk 42 a navíc tady ještě, že má nějaký Twitter handle. To je docela důležitý, protože jak vidíte, tak James žádný Twitter handle nemá. Vadí to, nevadí to? Tady v tom případě to nevadí, protože v tom label property graph nemáme žádný schéma, takže ten seznam hodnot může mít každý vrchol úplně jiný. A je taková konvence, což uvidíte pro nacvičení, že když použijete hodnotu, která se jmenuje name, a ten graf se zobrazuje potom jako graf, tak to jméno se použije jako jméno toho uzlu, ale to je tak všechno. A nic víc, žádné další omezení tady není. Takže opravdu každý vrchol v label property grafu má svůj vlastní seznam jméno hodnota. A může být libovolný a klidně může být jiný než nějakého jiného vrcholu. Dobře, tak máme tady Jamese a máme Johna. Máme, že James následuje Johna, John následuje Jamese a James pracuje s Johnem. Není tady vtah, že by John pracoval s Jamesem, což je zajímavý, ale je to tak. No a teďka James nám bude vlastnit nějaký foťák. Ten foťák, všimněte si, zase je to úzel grafu a má zase seznam vlastně hodnot na sobě. Takže zatím furt nerozšiřujeme ten model, tohle z toho všechno známe. Můžeme těch hran mít víc, takže teďka James bude používat ten foťák a John bude taky používat stejný foťák, ale James ho navíc vlastní. Proč ne? No a teď zásadní rozdíl oproti třeba RDFku je, že i ty hrany můžou mít svoje seznamy hodnot. Takže já tady můžu mít upřesnění nebo prostě vlastnost týhle z tý konkrétní hrany mezi Jamesem a jeho foťákem, tak upřesnění té hrany uses je, že používá ten foťák od tady Vánoc 2020. No a John používá ten foťák od 1. května 2021. Tohle je jeden ze zásadních rozdílů oproti RDF. Ten druhý zásadní rozdíl je, že ty uzly a ty hrany nejsou identifikovány žádným IRI, nejsou identifikovány vlastně vůbec, jsou jenom pojmenovány. Tak a poslední věc, a teď už ten label property graph modelujeme v podstatě celý, je, že ty uzly můžou mít ty labely, od toho je to labeled v tom názvu. A label vypadá takhle, je to dvojtečka a nějaký text. A těch labelů jeden uzel může mít víc. Takže tady máme, že tenhle uzel má label person, tenhle uzel má taky label person, tenhle uzel má label camera a electronics device. Hrany mají typy, ten název té hrany je typ hrany. No a jak uzly, tak hrany můžou mít ty seznamy hodnot. A to je celé. Tohle je to, co v label property graph máme k dispozici pro to, aby jsme v tom reprezentovali naše data. Výhoda tohle z toho modelu je, že se dobře čte anglicky, takže můžete říct, že tohle jsou podstatná jména, ty uzly, slovesa jsou ty hrany a potom ty seznamy hodnot jsou buď přídavná jména anebo příslovce podle toho, jestli to máte na podstatný jménu nebo na slovesu. Tak, no a jak jsem slíbil, tak to tak je. Je to opravdu všechno z toho datového modelu labeled property graph. Takže je to orientovaný multigraf. Znamená to, že hrany jsou orientované a mezi dvěma uzly těch hran může být více druhů. Uzly mají množiny labelů. To jsou ty person nebo camera, electronic device. Je to speciální věc, label nějakého uzlu. Hrany mají taky svoje labely, to jsou ty typy těch hran. Takže uses, owns a podobně. To je typ hrany. No a jak uzly, tak hrany mají seznamy těch hodnot u sebe, na které se samozřejmě potom můžeme taky dotazovat. No a to je celé. Takže nezbývá, než se podívat na dotazovací jazyk, který se nad takovýmhle datovým modelem dá použít. A ten dotazovací jazyk se jmenuje Cypher a vypadá takhle. Řekněme, že chceme vytvořit dva uzly a hranu, která je spojuje, a to uzel s labelem person a hodnotou, že jméno je James, uzel s labelem person a hodnotou, že jméno je John, a chceme říct, že John následuje Jamese. No, tak k tomu použijeme následující syntaxi. Už teď si můžete všimnout, že ta syntaxe trošku připomíná textově vlastně ten graf.
Za chvíli se k tomu dostanu, že to je schválně, že to trošku vypadá jako ASCII art toho grafu. A proč to tak je? No tak je tady klíčový slovo create, to ještě nic není, že jo? Ale potom tady uzel jsou kulatý závorky, uvnitř je ten label a pak ve složených závorkách jsou ty seznamy těch hodnot, které na tom uzlu jsou. Tady to je to samý, že jo? Takže kulatý závorky je to uzel, má label a pak jsou v složených závorkách ty hodnoty na tom daném uzlu. No a ta hrana je opravdu šipka, buď to může být tady bez té závorky, pak je to opravdu šipka, anebo může být tady s tou závorkou, která ukazuje na to, že na té hraně se typicky kreslí ten typ té hrany, no a tam se teda píše dvojtečka a název té hrany. Takže tím vlastním způsobem, tím vlastním příkazem vytvoříme ten graf, který vypadá následovně. No a když máme vytvořený ty dva uzly a hranu, tohle je tedy ten label, tohle jsou ty vlastnosti, label vlastnosti, tak se můžeme nad takhle vytvořeným grafem postupně i dotázat. A nás bude zajímat, kdo používá foťák, který vlastní někdo, koho sleduju na té sociální síti. Dobře, tak co to znamená v tom grafu? Že? Takže kdo používá foťák, tak já budu chtít nějakého člověka, který používá foťák a chci, aby ten foťák byl vlastněný nějakým jiným člověkem a toho jiného člověka, abych sledoval. Že? Takže já mířím tady na toho Johna, který sleduje Jamese, ten James vlastní foťák a John ten foťák používá. No a tohle se dá překreslit do dotazu. Ten dotaz teďka bude používat klíčové slovo match, který se používá právě pro to dotazování. No a tady je vlastně překreslená ta cesta, kterou jsme si teďka ukazovali. Takže já začnu v nějakém uzlu, který má label person. Tady tohle je proměnná. Takže já budu mít proměnou P1, do který přijde uzel a ten uzel bude mít label person. Takže můžu si představit tadyhle toho Johna. John používá, takže hrana používá, že jo, s tím názvem používá, kameru, tu kameru si uložím do proměnný C, takže tady tohle to bude Cčko, to je ten foťák. No a po to foťáku ale chci, aby ho vlastnil někdo, takže jdu proti směru tady, zase do toho foťáku vede hrana vlastní nějaký člověk P2, nějaký jiný člověk, a o tom člověku P2 ale chci, abych ho sledoval, takže ten člověk P2 musí být sledovaný mnou P1, tady z začátku. No a chci to P1 vrátit a dostanu právě tadyhle Johna. Zajímavost tady je, že pro srozumitelnost toho dotazu ty šipky můžou líst jak zleva doprava, tak zprava doleva, jako tady a tady. Takže opravdu takováhle nudle může být i celkem zajímavý dotaz. No a zase teda tyhle jsou všechno proměnné, se kterými potom dál můžeme pracovat. No, to byl jenom takový velice krátký úvod do Cypheru, za chvíli si ještě projdeme to trošku hlouběji, ale je tady potřeba říct ještě jeden jakoby zásadní rozdíl oproti jiným standardním datovým formátům a datovacím jazykům. Ten datový model, labeled property graph a datovací jazyk Cypher nad ním, vzniknul jako proprietární technologie právě u výrobce grafový databáze Neo4j. A to je v kontrastu s tím, jak jsme to měli u ADF, jak to uvidíme u dalších datových formátů, kde máme specifikaci toho datového formátu, která je naprosto otevřená, specifikaci různých transformačních a dotazacích jazyků, který jsou taky otevřený, a pak máme celou řadu implementací těch vlastně specifikací. To platí jinde, ale neplatí to, nebo do nedávna to neplatilo pro právě grafové databáze jiného typu než ADF. A Neo4j byl takový největší kandidát nebo největší zástupce této skupiny. No a to je problém, protože potom máte spoustu výrobců různých grafových databází, které nejsou ADF databáze a každá z nich má trošku jiný datový model, trošku jiný dotazovací jazyk nebo hodně jiný dotazovací jazyk a tím pádem se musíte vždycky zaměřit jakoby na jednoho výrobce, jednu databázi a pracovat jenom s ní a to, co na ní uděláte, tak není přenositelný nějaký jiný databáze od jiného výrobce. Musíte vlastně přepracovat všechny data i všechny dotazy, pokud chcete změnit výrobce databáze. No, tohle z toho bylo jasný, že to vadí a trošku se ta situace hnula. Takže ten dotazací jazyk Cypher byl právě od Neo4j darován do iniciativy OpenCypher, takže byl otevřen, ta jeho specifikace byla otevřena. No a
stalo se to, že ten OpenCypher, což je tedy podmnožina toho dotazovacího jazyka Cypher, tak už byla implementována celou řadou různých výrobců grafových databází, čili je to na dobré cestě k tomu, že bude vytvořen vlastně standard, podobně jako SQL pro relační databáze nebo právě Spark pro RDF databáze, takže bude standard pro ty labels property graph databáze, k tomu se ještě chvíli dostanu, a bude založený právě na tom OpenCypheru. Tak, už jsem tedy zmiňoval ten ASCII art, takže o čem to je? Když to vlastně zjednoduším, aby to bylo ještě víc vidět, tak kulatý závorky jsou uzly v tom grafu, protože typicky to jsou kolečka. Uvnitř může být nějaká proměna, můžou tam být ty labely. Těch labelů může mít jeden uzel víc, takže můžou tam být takhle za sebou specifikovány. No a pokud na tom uzlu je nějaký seznam hodnot, tady vždycky jsem ukazoval zatím jenom jednu hodnotu, ale dokážete si asi představit i seznam, tak ten je ve složených závorkách, protože se představuje jak nějaký zjednodušený JSON nebo něco podobného, který tam prostě visí na tom uzlu. No a ty hrany, ty mohou být buď to takhle obyčejné, anebo pokud potřebuju říct, že jsou nějakého daného typu, tak zase dvojtečka a název té hrany a můžu tam mít i tu proměnu. A píšu to takhle na tu šipku, takže to opravdu vypadá podobně, jako když ten graf kreslím a na tu šipku dám název té hrany. Jasně, už jsme viděli, že ten směr té hrany může mít jak zleva doprava, tak zprava doleva, to je dobrý, ale může to být i úplně bez směru, takže když tady ta šipka nebude, tak mám hranu, která může jít oběma směry, ale v tom dotazu mám jako bezsměrovou. No a co je právě navíc tady, je, že ta hrana, ta konkrétní hrana, může mít zase seznam hodnot přímo na sobě, což jsme dřív ještě neviděli. No a zase všechny ty před dvojtečkou písmena jsou tedy proměny. Tak, pojďme se teda dotázat ještě na něco dalšího. Tak máme zase stejný graf a teďka chceme najít foťák, který vlastní James. Dobře? Takže máme Jamese, který musí vlastnit něco, co je typu foťák, anebo můžeme jít tou druhou stranou, takže máme foťák a do něj musí jít hrana owns z něčeho, co je typu person a jmenujeme vrátit to C, protože jsme se ptali na ten foťák. Takže takhle zase může vypadat další jednoduchý cypher dotaz, který hledá něco v grafu. Teďka tady ten dotaz může mít i alternativní zápis. Ještě připomenu jednu věc. Všimněte si, že opravdu tady nejsou žádný identifikátory. Oni tam teda interně potom v té reprezentaci jsou, ale nepoužívají se pro to dotazování. Takže když chci najít člověka, který se jmenuje James, on nemá žádný identifikátor. Je to jenom uzel, který má typicky nějaký label person. No a ptám se přes konkrétní hodnotu, která je v tom seznamu těch hodnot. Tady je to zrovna jméno James, ale mohlo by to být cokoliv jiného, třeba věk 42 a podobně. Čili chybí tady trošičku ta identifikace globální. No a zrovna tak na to můžu jít takhle. Můžu říct, že mě zajímají všechny foťáky, které jsou vlastněny nějakými lidmi, a potom zařadím where klauzuly, a tentokrát ta where klauzule je taková klasičtější, přes tečkovou notaci se můžu ptát třeba na to, co je uvnitř toho P, a to jsou právě ty seznamy hodnot na tom daném uzlu. Takže tady se ptám na lidi, kteří se jmenují James. Tak, teď ty výsledky, které takhle dostanu z toho grafu, tak můžu i trošku měnit předtím, než je opravdu vrátím nějakým uživateli. K tomu slouží klauzule set. Takže já si tady vrátím zase toho člověka, který se jmenuje James, a ten jeho foťák, a nastavím mu condition na used. Zase, všimněte si, že tady nejsou žádný identifikátory, takže sice předtím ten foťák neměl žádnou hodnotu condition, ale to mi prostě nebrání v tom, tam tu hodnotu, která se jmenuje condition a má libovolnou hodnotu, tak ji tam prostě přidat. Kdykoliv můžu. A vrátím C, a tady to C nově bude teda kamera, která měla to, co předtím, a navíc tady má ještě condition used. Alternativní syntaxe toho samého je tady pro programátory zvyklý dělat tady tyhle věci, takže plus rovná se, tak tam můžu prostě přidat do toho Cčka tu hodnotu, znamená to samé. Tak, teď, kdybych měl jenom tohle, tak za chvíli dojdu k jistému problému. A to, že budu mít takhle 20 lidí, všichni se budou jmenovat James a já je od sebe nerozeznám, protože mám jenom ty názvy. A třeba mi to bude vadit. Takže bych potřeboval nějakým způsobem zabránit tomu, aby mi v té databázi někdo dělal takovýhle nepořádek. A ten způsob, kterým se to dělá v Neo4j nebo v Cypheru,
tak je pomocí takzvaných constraintů. Takže já řeknu, že zavádím constraint na všechny uzly s labelem person a to, že musí mít unikátní name. Tím vlastně nějaké hodnoty, tady v tom případě z toho name udělám identifikátor nebo klíč, protože vlastně řeknu, že musí být unikátní a tím pádem, když potom bych měl Jamese a chtěl bych přidat dalšího Jamese, tak to nemůžu udělat, protože to mám ten constraint, který mi v tom zabraňuje. Tak, tady s tím se pojí ještě jeden problém. A to, kdybych postupně chtěl tvořit tu databázi tak, že nejdřív si vytvořím uzel, pak řeknu dobrý a teď chci vytvořit uzel a jiný uzel a spojit je hranou, tak velice brzo narazím, protože tady mám Jamese, že jo, z minula, a já budu chtít říct fajn a teďka James vlastní laptop od Dellu. Fajn. Chci, aby to vypadalo takhle. Jenže když to nás to pustí, tak zase dostanu constraint violation, protože Jamese už tam mám. A kdybych teďka neměl žádnou další podporu, tak vlastně se s tím bude strašně blbě dělat, protože jakmile jednou něco vytvořím, tak už to nemůžu vytvořit znova. A tím pádem, kdybych třeba ladil svůj skript, který mi přidává data a postupně do toho skriptu přidává další data, tak bych furt musel tu databázi před puštěním toho skriptu promazávat. Bylo by to nepříjemné. Je tady ale naštěstí řešení. A to místo klíčového slova create, já můžu říct merge. A merge znamená, že to nejdřív zkusí najít. Pokud to tam je, tak nic nedělá. Pokud to tam není takový uzel, tak ho vytvoří. Uzel nebo hrana. No a tím pádem tady, už když mám Jamese vytvořenýho, tak takovýhle příkaz je vždycky, protože jestli tam James je, nedělá se tady v tom řádku nic. Pokud tam James není, tak se vytvoří. No a potom se teprve vytvoří ten vztah, že James vlastní nějaký laptop od Dellu. No a ten merge se dá tedy použít i na ty hrany, takže tady mám merge Jamese a merge té hrany, že má laptop od Dellu, ale ještě si můžu přidat, že pokud ten uzel přece jenom už existoval, takže se nic nedělá, tak můžu přidat nějakou akci, kterou v tomhle tom případě vlastně spustit. Takže já tady můžu mergeovat Jamese, ale řeknu, že pokud ještě tam James nebyl a vytvářím ho, tak mu nastavím Twitter handle na tady zavináč James. To znamená, že pokud tam byl James a ten Twitter handle neměl, tak ho mít dál nebude, protože ten merge neudělal ten create. Ale pokud tam ten James nebyl a merge ho vytvořil, tak mu nastavil tady Twitter na James. Takže to je on create set něco. Tak, teď ano. No, tak to selže, protože budete chtít vložit dalšího Jamese, který vypadá jinak než tohle, ale má ten name James, že jo? Sice bude mít příjmení, ale to je jednou, je to jakoby jiná reprezentace než tohle, takže, jak jsem říkal, ten merge nejdřív, ten uzel se snaží najít a když ho najde, tak něco, že jo? Takže vyhledáte uzel, kde je jméno James a má příjmení a ten tam není a pak ho chcete vytvořit, jenže vytváříte uzel, který má jméno James a to nejde kvůli tomu constraintu. Tak, a teď v proměnných můžeme mít nejenom primitivní hodnoty, jako třeba jméno James, ale můžeme tam mít, nebo celý uzly, ale můžeme tam mít i cesty. Takže tady v tom případě my si vrátíme tuhle cestu, person owns laptop, tuhle cestu, takže dva uzly a hranu, a tu si vrátíme do proměnných, se kterou pak můžeme dál fungovat. Takže to taky jde. No a tady je ukázka toho, jak lze, jak si na chvíli zapomenout, že ty uzly jsou orientovaný a zeptat se, že když máte nějaký složitější graf, tak občas úplně nevíte, z jeho směru ta hrana konkrétní zrovna jde. Takže proto dotazování úplně nevadí, jenom je potřeba počítat s tím, že když se mám v takovémhle dotazu, kde teda třeba na Works With, se ptáte bez ohledu na směr, jo, není tady žádná šipka, tak ta hrana, která se vám vrátí, tak samozřejmě je ta, která je v té databázi. To znamená ta, která nějaký ten konkrétní směr má. Čili tady se sice ptáme na Johna a s kým John pracuje, bez ohledu na to, jestli to pracuje, vede do Johna nebo z Johna. Takže dostaneme tuhle vazbu, ale když ji potom zobrazíme v nějaké aplikaci, tak zase bude mít ten směr, který měla z té databázy. Nevadí to, ale je potřeba s tím trošičku počítat. No a doteď to, co jsme tady viděli, tak vlastně až na to, že ty hrany můžou mít nějaký taky své hodnoty,
tak to není nic, co bychom v ADFku a ve Sparku nebyli schopni udělat taky. Zatím je to, co se týče jakoby vyjadřovací síly, podobný, až na tu identifikaci, to jsem zmiňoval. Kde ale ten label property graph, cipher a ta implementace, nebo ty implementace toho jazyka fungují líp než ADF a Sparkle, tak jsou právě ty grafové algoritmy, protože ten graf, který vlastně máme v tom datovém modelu, tak ten je celý obsažen v té jedné instanci té databáze. Není to jako v případě propojených dat, že se nám může stát, že kus toho grafu je na jednom serveru, kus je na jiném serveru, každý kus těch dat je od jiného poskytovatele a teď my právě potřebujeme tu globální jednoznačnou identifikaci, aby jsme se tam vyznali. Tady jsme v uzavřeném světě, takže máme jednu databázovou instanci a celý ten graf žije uvnitř téhle instance. Proto si vystačíme vlastně s pojmenováním těch uzlů, nemusíme mít ty identifikátory. No a můžeme taky procházet ten graf jako celek. Takže třeba tady máme trošku složitější graf, kde máme lidi a máme filmy a ty lidi v těch filmech hrajou. No a teďka tady máme prostě dva lidi, kteří spolu hráli ve filmu a tenhle ten hrál ještě v jiném filmu a v tom jiném filmu hrál s nějakým jiným hercem, který a tak dále. No a teď tady na začátku máme Kevina Bacona a tady na konci máme Al Pacina a kdyby ten graf nebyl jenom ta cesta, ale byl složitější, že, což si teďka dokážete představit a mimochodem s takovým grafem budeme potom pracovat na cvičeních, tak si dokážete představit, že vás zajímalo, jaká je nejkratší cesta od Kevina Bacona k Al Pacinovi přes ty filmy, ve kterých spolu ty herci hrajou. No a když ten graf bude velký, tak to už není jednoduchý úplně zodpovědět. No a právě vám pomůžou grafové algoritmy, konkrétně algoritmus pro nalezení nejkratší cesty, který tady pak může vypadat tak, že vy si tady namečujete Kevina Bacona a Al Pacina, to jsou tyhle dva, a řeknete, že chcete nejkratší cestu, která vede přes hrany acted in, kterých tam může být až N. No a on vám vrátí tu nejkratší cestu. Tohle z toho třeba už ve Sparku by úplně nešlo, nebo by to bylo nějaký hodně, hodně složitý. Tak, jedna věc, na kterou jsme už narazili v těch proměnných, který se vracíte z dotazu, tak můžete mít uzly, můžete tam mít hrny, můžete tam mít celý cesty a můžete tam mít primitivní hodnoty. Pokud máte uzly, hrany, cesty, tak když se vrátíte, tak třeba v tom Neo4j prohlížeči budete mít grafickou reprezentaci toho grafu. Můžete se samozřejmě vždycky přepnout i do tabulkové reprezentace toho grafu, ta vám toho tolik neřekne. Takže to je to, co chcete, když chcete vidět ten graf. No a samozřejmě, pokud tam máte primitivní hodnoty, tak vidíte klasickou tabulku, stejně jako třeba Sparkle Selectu. Teďka jedna věc, která se bude týkat taky vašich semestrálek. U jiných jazyků to tak moc není, ale u Cypheru existuje style guide. To znamená, že vám předepisuje, jak by vypadat ty texty, které používáte v tom datovacím jazyce a v těch datech. Konkrétně je to tedy doporučení, to znamená, že syntakticky vám ty implementace umožní i něco jiného, ale pokud chcete, aby se v těch vašich datech vyznal nějaký jiný vývojář, tak je dobrý dodržovat ten style guide. No a konkrétně říká, že názvy těch uzlů by měly být vždycky upper camel case. Takže když máte třeba vlastníka vozidla, tak by to mělo vypadat tímhlesním způsobem, nikoliv třeba malý písmena, podtržítka a podobně. Zkrátka je to předepsaný, že názvy uzlů mají být upper camel case. No a názvy hran mají být screaming snake case, čili takhle všechno velkými písmeny a s podtržítkama. Ne nějak jinak. Zrovna tak pro názvy těch hodnot, které máte u uzlů a u hran, tak je to lower camel case a když máte cipher, klíčový slova, tak ty jsou všechny upper case. Takže upozorňuji na to, že ten style guide existuje a až se v semestrálkách budete zabývat tím, jak vytvořit cipher script, kterým se nahrajou vaše data do Neo4j, tak na tohle to myslete a tenhle styl pojmenování dodržujte, protože to budu hlídat. Tak, další věci, které potřebujeme v datovacím jazyce mít, jsou agregace. Čili agregace tady samozřejmě jsou taky, ale fungují trošku přímočarejším způsobem, než zase třeba ve Sparklu. A to tak, že jakmile někde, tady třeba v return, použijete agregační funkci, tady například count, tak už
Jo, normálně byste museli říct, co tady máme. Máme tady lidi, kteří hrajou v těch filmech a chceme pro každého člověka, v kolika hrál filmech. Běžný agregační dotaz. Normálně v SQLku nebo ve Sparku bychom museli říct, že tady máme toho člověka, podle něj budeme grupovat a ty výsledky toho zgrupovaného člověka budou právě ten počet těch filmů. V Cypheru je to tak, že to group by je, jakmile použijete agregační funkci, tak je defaultně, jakoby jste to zgrupovali podle všech těch hodnot, které nejsou v agregační funkci. Čili jakmile se vám vyskytne tady count a předtím máte jméno osoby, tak automaticky to znamená, že podle toho jména osoby grupujete a počítáte ty výskyty těch ostatních věcí přes to jméno té osoby. Čili vypadá to na první pohled jednodušeji a funguje to tak nějak přímočaři. A těch funkcí a tak dále, co v Cypheru je hrozná spousta. Je to fakt hodně, ale existuje takováhle věc, příručka Rescard, kde máte vlastně docela přehledně v sekcích přehledy těch funkcí a jejich krátké definice, co asi tak dělají a jak se dají použít. Čili pokud byste někdy byli v situaci, že opravdu používáte Cypher na denní bázi, tak tohle je něco, co byste si mohli vytisknout jako plagát a nalepit někam jako nad monitor, protože opravdu je to pěkně zpracovaný, ale je to obrovský, tohle je jenom malinký výstřižek z toho. Nicméně tady ten odkaz si můžete potom prohlídnout, jak to vypadá. Tak další taková normální věc, kterou potřebujeme, je filtrování. Čili tady budeme mít lidi, kteří hráli ve filmech a chceme ale, aby ty filmy byly jenom takový, který byly vydaný až po roce 2000. No, tak k tomu zase slouží WHERE klauzule, kde můžeme mít logický výrazy, který nám omezí to, co se nám vrací. No a výstup je tady klasicky tabulkový. A jedna věc, na kterou chci upozornit, jsou null hodnoty. Pokud jste přišli do styku se SQLkem, tak víte, že v tabulce, když vám chybí hodnota v relační databázi, tak je tam uložený ten null. A ve Sparku jsme žádný null neměli, tam jsme měli zase not bound hodnotu, pokud nějaká proměna v nějakém řešení neměla hodnotu. Na ten null, co je tady v Cypheru, tak je spíš to not bound z toho Sparku, než to null, co je v relačních databázích, protože ty null hodnoty v databázi v labeled property grafu nikde nejsou uložený. Ty null hodnoty opravdu vlastně reprezentují neexistující hodnoty nějakých proměných ve výsledku Cypher dotazu. Takže nehledejte je tam nikde, jsou opravdu jenom ve výsledcích dotazu. Tak, jednoduchý mečování na základě regulárních výrazů. Jen tak mimochodem, kdo z vás použil někdy regulární výrazy už? Jo, většinou, jo, super. Tak můžete mečovat na základě regulárních výrazů, rovnítko a tilda a pak klasický regulární výraz. No a taky tady na tom příkladu rovnou jsou vidět i klasický logický operátory, čili AND, OR, XOR, NOT se dají použít tak, jak jste zvyklí. Tak další klauzulí je klauzule WITH, která vám umožňuje trošičku předpočítat výsledek jednoho dotazu předtím, než ho předhodíte dalším klauzulím dotazu. To další klauzulí může být buď další match, anebo třeba tadyhle ORDER BY, takže tady si vytáhnete N a chcete řadit ten výsledek podle jména a sestupně, chcete jenom tři výsledky a pro každý to jméno chcete, pokud ten node má těch jmen víc, tak je chcete vypsat jako jednotlivý. Ne, tady je chcete vypsat jako seznam. No a další příklad toho WITH je zde. Tady máme Davida, který zná nějakého jiného člověka, a ten jiný člověk zná ještě další jiný lidi. A my chceme spočítat, kolik těch jiných lidí tenhle ten jiný člověk zná a pro každého člověka, který ho zná David. Takže tomuhle tomu se obecně říká friend of a friend, foe, což může být pro vás zajímavý, protože jsme měli ten slovník foe, že na prvním cvičení KDFku a ten foe je friend of a friend a to je přesně tohle to, že máme friend, to je ten other person a teda máme to vrácení, že jo, tenhle ten třetí je friend a ten kamarád toho Davida je ten of a friend v tom foe. Takže tohle je friend of a friend a my chceme spočítat vlastně pro tady ty kamarády Davida, kolik mají dalších jiných kamarádů a chceme jména takových a chceme jenom takových, který mají aspoň jednoho. Takže zase použití WITH. No,
Pomalu se blížíme ke konci Cypheru, ale ještě nějaký praktický záležitosti. Když si představíte, jak vlastně takovou databázi grafou inicializovat, tak jednu možnost si vyzkoušíte semestráce, a to je, že opravdu píšete ty create nebo merge příkazy do Cypher skriptu, který potom někomu pošlete a on se ho spustí a vytvoří se mu databáze, která vypadá tak, jak chcete. Ale je to zhruba na úrovni toho, jako kdybyste kopírovali relační databázy tím, že prostě někomu pošlete SQL dump, taky se to dělá, ale jak uvidíme později, tak třeba do relačních databází se taky dá nahrát CSV soubor. No a pokud ten CSV soubor chcete nahrát do grafové databáze, takže normální tabulku chcete nahrát do grafové databáze nějakým způsobem, tak proto zase přímo v Cypheru je podpora. A ta podpora je ve formě load CSV příkazu, čili přímo pro nahrávání dat CSV je zde příkaz. No a funguje to tak, že ten příkaz, který load CSV, ještě můžete použít buď with headers, to znamená, že potom k těm jednotlivým hodnotám na řádcích budete přistupovat přes jména těch sloupců, který reprezentují tu hodnotu. Když tam with headers nemáte, to uvidíme za chvíli, tak můžete přistupovat prostě k první hodnotě na řádku, k druhé hodnotě na řádku, k třetí hodnotě na řádku a tak dále. No, doporučený postup, jak nahrávat CSV do právě Neo4j třeba je takový, že nejdřív, konkrétně u Neo4j máte speciální import adresář, do kterého to CSV musíte dát, tak dobře, to je krok číslo jedna. A pak se ujistíte, že tenhle ten soubor lze načíst třeba tím, že si spočítáte, kolik je tam řádek. Takže jednoduše nahrajete z toho souboru každý řádek do proměnný row a spočítáte, kolik těch proměnných je, tak těch řádků, takže to je krok číslo jedna. Potom si pár těch řádek můžete vypsat, čili je nepočítáte, ale rovnou jich vrátíte pár, konkrétně pět, zase klíčí slovo limit funguje stejně jako všude jinde. No a pak už můžete přistoupit k tomu, že vlastně to, co je v tom CSVčku, tak si naparsujete a začnete z toho vytvářet ty create nebo merge příkazy. A tím vlastně tvoříte tu grafovou strukturu v tom Neo4j. Takže tady si nahrajete, a tady konkrétně to je ten příklad bez with headers, v CSVčku nějakých produktů si nahrajete řádek a teď ty jednotlivé hodnoty na tom řádku jsou vždycky stringy, protože Neo4j neumí parsovat žádný deskriptory CSVčku a podobně, takže každá hodnota CSVčka je string. No a tím pádem vy potřebujete nejdřív říct, který datový typy vlastně to jsou ve skutečnosti, protože typicky to nebudou jenom stringy, takže tady třeba máte funkce to integer, takže to říká, že první řádek je nějaký číslo, druhý řádek je normálně string, tady se nic neděje, třetí je float a podobně. No a je tady zase klíčový slovo s, kterým si ten výsledek té funkce, která to přetypuje, tak si to uložíte do nějaký konkrétní proměnný. A ty pak můžete vrátit, tady v tom případě furt ještě dostáváte tabulku. Takže furt se jenom ujišťujeme, že vlastně ta databáze je schopná to CSVčko číst, ale už si tam přidáme datové typy. No a nakonec, tady teda se k těm jednotlivým hodnotám přistupuje přes jejich pořadí, my budeme chtít spíš přistupovat přes ty jména, takže to je to klíčový slovo with headers. No a tady si to se z nějakých objednávek uděláme číslo objednávky a do který země ta objednávka míří a vytvoříme z toho už merge příkaz. Čili vytvoříme objednávku, což je uzel s labelem objednávka, který bude mít hodnotu order ID a tam přijde ta hodnota z toho CSVčka. No a ještě tam nastavíme ship country na to country zase z toho CSVčka a takhle vlastně z těch řádků toho CSVčka nakonec vytvoříme pomocí merge nebo create tu grafovou strukturu tak, jak potřebujeme. Větší příklad vypadá takhle. Na tom se ještě ukazuje, že kdybychom nepoužili nic jiného, tak celý tenhle ten jeden create z toho CSVčka se pustí jako jedna transakce, což se moc nedoporučuje, protože jednak je to zbytečný a jednak ta transakce by zabrala moc místa v paměti, čili lze použít tady takovouhle úpravu, která to komituje do té databáze třeba po 500 řádcích, což je takový rozumný číslo. No takže to je jenom technikálie, že ty databáze grafy jsou připravené na nahrávání většího množství dat z například CSV souborů. Nemusí to být vždycky jenom ten Cypher script. No a poslední věc, ale v podstatě ta nejdůležitější, to, v čem ty grafy databáze opravdu excelují, jsou právě ty grafové algoritmy. My jsme viděli
příklad na nejkratší cestu. Jasně, ale těch algoritmů je tam strašná spousta. Například můžete používat, počítat page rank nebo stupně těch uzlů v tom grafu, můžete zkoumat nějaký komponenty souvislosti v tom grafu, můžete zkoumat, který uzel na základě svého okolí je podobný jiným uzlu na základě jeho okolí, můžete používat právě ty hledání cest různých typů, můžete potom nad tím dělat i nějaký machine learning tím, že si zkrátka ten graf připravíte na nějakou vektorovou reprezentaci a podobně. No a k tomu pro Neo4j je knihovna těchto pokročilých grafových funkcí. Ta v tom Neo4j není jen tak sama o sobě, je potřeba ji tam přeinstalovat. Nicméně, když ji tam dáte, tak máte k dispozici všechny tyhle ty různý algoritmy, které jsou implementované způsobem, který dle výrobců Neo4j je ten nejoptimálnější, který ho můžete dosáhnout, takže prostě počítaj s paralelismem a tak dále. Tohle je něco, co právě v ADF a Sparku nedostanete. Tohle dostanete v těch grafových databázích jinýho typu. No a povídání tady o tomhle tom bych zakončil jenom odkazama k tomu Neo4j, protože je to komerční firma, která samozřejmě se o svůj produkt stará, tak existuje celá řada tutoriálů, mají i YouTube channel, samozřejmě všechny manuály a tak mají spustitelné příklady. A speciálně tady upozorňuji ještě na ten Graph Data Science Library, což jsou ty grafové algoritmy. Některý jsou v produkčním kvalitě, některý jsou beta, některý dokonce alfa, ale vidíte aspoň na čem všem tam pracují, když se tam kouknete. No a doporučuji si některý ty zdroje projít. No a když se vrátím k té standardizaci, co se týče grafových databází, tak tohle je takový diagrámek z roku 2020, dělala to nějaká firma, to je celkem jedno, ale ukazuje to vlastně, kolik je výrobců a různých produktů, který se hlásí vlastně k tomu, že to jsou grafová databáze z nějakého pohledu. Takže Neo4j, teď nevím, jestli tady najdu, myslím, že tady. Tady je Neo4j a tyhle v tomhle obdélníčku jsou grafové databáze, které používají ty labeled property grafy. Tady jsou multimodal databáze, tady jsou RDF databáze, no a tady jsou potom produkty jiného typu než databáze, které se taky hlásí k tomu, že pracují nějakým způsobem s grafovými datama. A vidíte, že jich příšerná spousta. No a v tom roce 2020, nebo trošku předtím, bez libovolný standardizace. To znamená, že když jste chtěli ty produkty používat tak nějak navzájem, že jo, tak to šlo dost stuha. No a pokračuju tedy s tou standardizací. Já už jsem zmínil to, že původně proprietární datovací jazyk Cypher, ten jsem si teďka ukázal, jak vypadá, tak vyrobený Neo4j, ale byl jaksi dodán jako vstup, otevřen a dodán jako vstup pro standardizační úsilí. Na konci to standardizační úsilí by měl vzniknout jazyk GQL. Graph Query Language. Stejně jako je SQL, tak by mělo vzniknout GQL. Ale tenhle ten proces je velice dlouhý. Vzniká to jako ISO standard, ale vzniká to už jako několik let. V roce 2019 ten ISO standard dostal číslo, ale pořád není hotový, pořád se na něm pracuje. Měl být hotový finální verze měla být v roce 2022 v srpnu, čili to už je po, samozřejmě žádný standard stále není. Pořád se na tom pracuje. To, co je na tom těžký, je, že jako ty kandidátní dotazací jazyky pro ty grafové data nebyl jenom Cypher, ale bylo ještě PGQL, což je nějaký rozšíření SQL o dotazování v grafových datech. A další účastníci toho standardizačního procesu si přihlásili i své další dotazací jazyky, o kterých by chtěli říct, že se vlastně stali tím základem pro ten standardní GQL. No, takže standardizační proces běží, bude to jednou ISO standard a bude zřejmě postavený na OpenCypheru, ale zatím to GQL v podstatě neexistuje. No, takže to máme labeled property graph, Cypher, a zakončili jsme to krátkou zmínkou o tom GQL, což je budoucí standardní dotazací jazyk nad grafovými daty. No ale teď ještě
chvíli se budeme věnovat porovnání RDFka a toho labeled property grafu na konkrétní use case, na který už jsme narazili, když jsme si o RDFku povídali a museli jsme ho řešit trošičku krkolomně. Než se k tomu dostaneme, tak krátký srovnání. Takže vlevo máme RDFko, vpravo máme labeled property graf. Ty zásadní rozdíly. RDFko je zaměřený na data na webu. To znamená, že data z různých zdrojů. Je tam zaměření na tu globální identifikaci věcí. Právě proto, aby když máme data z různých zdrojů, aby jsme vždycky věděli, jestli ta věc, o který se baví, tak je stejná nebo různá. Jsou tam RDF slovníky, to už teďka taky znáte, který se snaží být přepoužívaní v těch různých datových zdrojích a tím se dosáhne toho, že vlastně data z těch různých zdrojů jsou interoperabilní. No a ten celý fokus je na tom, na ty data na webu. Takže hodně zdrojů, všichni publikují data a já s těmi daty chci z těch více zdrojů pracovat dohromady. Oproti tomu labeled property graph je jedna centralizovaná grafová databáze. Nejde mi o žádnou výměnu dat po webu. Jde mi o to, že chci řešit grafové algoritmy nad daty, které mají grafovou strukturu. No a všechno je tedy místní, nejsou tam žádná iríčka. Já je tam samozřejmě můžu použít. Jo? Nic mi nebrání říct, že název toho uzlu bude jeho iry a název té hrany bude iry. Jde to. Ale ta databáze na to není úplně jakoby primárně zaměřená. Takže je to spíš uzavřený svět, no a hlavně tam chci používat ty grafové algoritmy z teorie grafu. Takže to je to porovnání RDFka a labeled property grafu. Proč to zdůraznuju? Jestli jste viděli vzorovou písemku, tak vzorová písemka, nebo každá i jiná písemka, má na konci jeden příklad, kde vám zadám nějaký kus, nějaký domény a popíšu, v jakém jste stavu, co se po vás bude chtít, a vy máte rozmyslet, který datový model na to použijete a v tom datovém modelu vytvořit schéma, příklad a tak dále. A často se stává, že studenti nevědí, kdy použít labeled property graph a kdy RDFko, tak tohle to jsou vodítka. Takže pokud máte vyhodnocovat grafy, algoritmy a nejde vám o integraci velkého množství dat z různých zdrojů, tak jste v labeled property graphu. Pokud naopak jsme na webu, tak jsme u RDFka. No a teď už ten slibovaný use case, kdy zase labeled property graph je trošku přímočařejší než RDFko a potom odpověď ze světa RDF na existenci toho labeled property graph. Takže vzpomeňte si, když na druhé přednášce, když jsem se bavil o RDFku, že tak jsme zaváděli, že to je datový model množina trojic. A teďka jsme měli takovouhle trojici, že nějaká stránka byla vytvořena a tady má nějakého autora. A my jsme chtěli říct o týhle z té trojici, že jsme ji vzali z nějaké stránky, případně, že byla vytvořena v nějaký datum. Čili nějaký metadata o té konkrétní trojici. No. A teďka jsme nevěděli, co s tím, a nakonec to vedlo ke dvou řešením. Jedno byly pojmenované grafy a jedno byla reifikace. Odpověď ze světa, nebo to samý, ten samý problém ve světě labeled property grafu vlastně neexistuje, protože já mám tady tu stránku, to je jeden uzel v grafu, já mám toho autora, to je druhý uzel v grafu, mám, že tu stránku vytvořil a teďka u té vazby, že vytvořil, si řeknu, odkud jsem to zjistil a kdy jsem to stáhnul a hotovo. Čili tím, že v labeled property grafu já vlastně u té konkrétní vazby mám zase seznam hodnot, který můžu využít, jak chci, tak tenhle ten problém neexistuje, protože já tyhle ty metadata dám zkrátka jako seznamy hodnot k té hraně a mám to vyřešený. V RDFku jsme na to museli jít právě třeba tou reifikací, takže jsme týhle tý trojici dali identifikátor, řekli jsme, tady máme trojici, má tenhle subjekt, tenhle predikát, tenhle objekt a pak, když jsme měli ten identifikátor, tak jsme mohli říct a ta trojice byla vytvořena a měla nějaký zdroj. No, takže když to srovnáme, to znamená, že v RDFku máme trojici, z tý se stane 4 plus ty metadata a v labeled property grafu, kde to je tak nějak přirozeně podporovaný tím, že vlastně všechny ty metadata si může dát v té hraně, tak samozřejmě pro tenhle ten use case se ten labeled property graph používá trošku líp. No a toho si, jak si všimli, nebo to si uvědomili i lidi z komunity kolem RDFka a na tuhle tu věc zareagovali. A vzniklo něco, čemu se říká RDF Star. RDF Star je rozšíření RDF právě
o to, aby tenhle ten use case šel řešit líp. A vypadá to tak, že se zavádí speciální typ trojice, quoted triple, a zavádí se takovýhle dvojitý šipky vpravo vlevo. No a do těch dvojitých šipek, který se dají použít jako subjekt nebo objekt, tak se dá dát celá trojice, o kterých chceme něco říct. Takže v ADF star já tady třeba mám, že mám nějakého zaměstnance, který se jmenuje Alice, a to, že A se jmenuje Alice, mi tvrdí Bob. Takovouhle věc, kterou dřív bych musel řešit tou verifikací, tak v ADF star já můžu vyřešit tím, že tu trojici dám do těch uvozovek a použiju ji jako subjekt a něco o ní tvrdím. Takže tady to, že A se jmenuje Alice, tvrdí Bob, mi říká tam ta ADF star trojice. No a tady mám jiný příklad. Mám tady, že employee 38 má příjmení Smith. No a teďka employee 22 mi říká, že employee 38 má název jobu assistant designer. Takže tady mám tu quoted triple použitou jako objekt. Čili ADF star je rozšíření ADFka takový, že jako subjekt nebo objekt můžu použít celou trojici a tím pádem o té trojici můžu něco říct. Nebo můžu říct, že někdo říká, že... A teď je tam celá ta trojice. Je to jednodušší než ta reifikace. Není to pojmenovaný graf, ale je to drobný rozšíření taky toho ADF datového modelu. No a tím pádem, když jsem zase u toho svýho use case, že, tak to, že stránku jsem vytvořil tady já a labeled property graf je takhle jednoduše, tak pomocí ADF star už je to taky jednoduše. Protože řeknu, že tu stránku jsem vytvořil já, to je ta quoted triple, tak tohle z toho má zdroj a má datum nějakého stažení. Čili odpověď na to, že v ADF-ku nelze k hranám přidávat tady další tvrzení, tak je právě ADF star, kde jako subjekt nebo objekt může použít celou trojici. No a samozřejmě, když rozšíříme datový model ADF na ADF star, tak musíme rozšířit i dotazací jazyk Sparkle na Sparkle star, a aby jsme se nad tím celým mohli dotazovat, čili jde to celkem přirozeně, zkrátka ve Sparku star můžeme mít taky na místě subjektu a objektu tu kvóty trojici a navíc to, co se uvnitř používá, tak můžeme používat třeba ve filtrech a tak dále, takže se na touhle celou věcí jsme schopni dotazovat. A to je pro dnešek všechno.